Kámo, seš v pohodě? Neříkejte mi, že jsem tu hru zabugoval. Sousedé. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahraju hru, která se jmenuje Hello Neighbor. Na kanále už ji mám samozřejmě, většina z vás to ví, protože to video má asi 25 000 zhlédnutí. Na tuhle hru vyšel update, je to teďka hodně populární hra na YouTube, takže myslím si, že to všichni už víte. Každopádně tohle je Alpha 2.0, naposled jsem natáčel pre-alfu, takže mezi tím vyšla ještě jedna verze, kterou jsem nenatáčel. Každopádně, my se dneska vrhneme tady do té dvojky, mělo by tam být změněné chování, změněná grafika, změněný trošku příběh. Celkem se na to těším. Vím o tom něco, nebudu říkat, že ne, ale jdem se vrhnout do příběhové liny. Oh yeah. Vidíte, že dům je úplně jiný, než byl naposled. OK, můžeme konečně ovládat, takže Ečkem vystoupíme z auta. Cutscény, takže já nemůžu nic dělat teď. Jo, předpokládám, že klasika, musíme se nastěhovat dovnitř, takže... Vrana nám ukradla klíč, za to zaplatíš, Vrano. OK, pokus číslo 2. Ha! Nevolíte na mě prosím žádnou ochranu zvířat, já mám Vrany rád. Ale tohle je pro účel videa, ano? Kde je ten klíč? Kde je ten klíč? Můžete mi říct, jak se ten klíč teleportoval sem? OK, nebudu si stěžovat. Mám klíč. Wow, tak jo, můžeme odemknout. Dobře, máme teda páčidlo tady v kufru, takže nějak se zkusíme dostat dovnitř. Tohle je klasika, to známe i od minule, že no i když... Ty, co se viděli to video jenom ode mě a ne od nikoho jiného, což pochybuju, tak... Já jsem ten první díl byl vlastně first feeling, takže já jsem moc nevěděl, co tam mám dělat. No, tak teďka už to snad budu vědět. OK, takže můžem dovnitř. Wow, paráda. No tak, otevři to. Super. Tak jo. Vím, že se tady dá třeba například koukat klíčovou dírkou. Jde to, super. Tohle je super prvek, který se nám bude určitě hodit. Tady zatím nic není jasně, protože jsme se sem nově nastěhovali teprve. No ale co já mám dělat? Jo jasně, asi se mám nastěhovat ty věci, OK. Tak jo, vem si tady naše krabice, nějaký blbosti, OK. Tyhle cutsceny tady taky samozřejmě minule nebyly, takže to je hodně změněný celkově. To se mi fakt líbí, že na téhle hře takhle pracujou a i celkově ten design té hry je fakt jiný. A usínáme. Hop. Halo? Už jsem se bál, že crashne hra, dobrý. Oh shit! Ahoj sousede, dlouho jsme se neviděli. Vypadáš pořád stejně uchylně. Už tady z toho je vidět, že má dost změněný chování. Wow. Nice. Slyšel jsem hodně divný řev, radši nechci vědět, co to bylo. A proč jsem se probudil venku? What the fuck? Ne, vůbec mě neviděl, já tu nejsem. OK, hold shift to run. Teď už jsme se seznámili s veškerým nastavením. OK, ještě ne, ještě to pokračuje. Další ukázka. Předtím nám něco zařvalo, to není moc dobrý znamení. Haló, sousedé. Wow. To nás nevidělo, jo, OK. Oh shit. Schovej se. To je prostě logika, vidíte divnýho souseda, jak něco zamyká ve sklepě, co uděláte? Půjdete se za ním podívat samozřejmě. Já tu nejsem. To se ti jenom zdálo. Můžeme vylíst, je bezpečno? Co to bylo? Oh fuck. Ne! Schovej se!
To asi mě viděl, co? Oh shit. OK. Tohle bylo hodně divně buglí. Ale daleko hled. Můžu se podívat tou klíčovou dírkou? Tam je otevřeno. Surprise, motherfucker. OK. Tady jsem se nalekl z jednoho prostého důvodu. Tady vás ta hra začne varovat tou hudbou, když je někde blízko vás. To znamená, že tohle je pro mě celkem dost velký... Kámo, co jsem ti udělal? Koukám se na dvorek. To znamená, že tohle je pro mě docela velký ulehčení, že se nebudu snad už tolik lékat. No, každopádně tohle je teda jeho dům, nebo lomeno náš dům. Já se v tom moc nevyznám, protože ze začátku jsme přijeli k tomuhle domu, jakože je náš. Mějte se na něj. O, vidíte to? Vidíte ten klíč? Vidíte ten klíč, co má na kalhotech? Počkej, kámo, můžu si ho vzít? Díky. OK, to bych asi neměl dělat možná, ale OK. Mám tvůj klíč, kámo. Vůbec ti to nevadí, vůbec si to nepostřeh. Vůbec nepobíráš. Oh, vidíte ho? Sakra, ten klíč musím odložit. Teď zavřel, to znamená, že je tady někde. Haló? Pane soused, how are you doing today? Dobře, nevadí. Vememe si náš klíč. Kde je klíč? Tady. OK. A půjdem se konečně vydat na to, co všichni chceme celou dobu. Jdem se vydat na průzkum. Oh shit, proč tady máš otevřeno, kámo? Já ti zavřu, jo? Tak, super. No a jdem si oblídnout jeho novej dům, takže jo, tady má pojistky, OK, to se bude hodit, to zatím nebudu vypínat. Kdo ví, co všechno by se mohlo stát. Co tak vím, tak má úplně změněný chování, OK. Ten dům je o dost zmenšený, mi přijde, takže by to mohlo být teoreticky jednodušší. Tady má kůlnu, která je zamčená. Ne! Já jsem si říkal, proč zašla hrát ta debilní hudba. Kámo, nech mě. Myslíte, že za mnou vůbec běží? Proč by jinak začala hrát ta... Jo, jasně, běží za mnou. Ha, mám nápad na prank. Huh. Oh. Nice. Zazvonil jsem na něj prank. OK, to nebyl dobrý prank, asi si mě všiml. Zkusím to znovu. Já se polepším, já budu lepší prankster. Co teď? Oh. Got him. No, takže, musíme se mu dostat do domu, to je samozřejmě první věc důležitá. Hele, počkejte, já mu rozbiju okno, protože dneska jsou dveře moc mainstream. Nice. Tak. OK, tak kámo, mohl bys už něco začít dělat, ne? Co říkáš? Výborně, vypadni, tak. Přesně, běž tam, kde tě chceme mít. Běž do vedlejší místnosti, ano. Šel tam nebo ne? Já nevím, proč za sebou nezavírá. Ale OK, zkusíme jít tudy. Tady nic není. Oh shit. Zdá se mi, že jsem ho slyšel. Můžu se podívat tou klíčovou dírkou? Nic tam nebylo, OK. Tady není nic zajímavého. Kam vede tenhle kabel? Ten vede sem. Oh, fejková stěna. Ups. Schovat do skříně. Ne. Už jsem se lekl. Neviděl. Kámo, tohle je hodně divně zabugovaný, OK? Docela creepy. Doufám, že mě nevidí teda skrz ty dveře. A kde je? Prosím, už šel ven. On tu není. Nice, to znamená, že můžeme prohledat tady? Jo. Ne! Já jsem se modlil, že šel ven, ach jo. Ale tady je zámek, to znamená, že se tam budeme muset dostat. Počkat. Ten klíč, který mám u sebe, není náhodou od toho? No jo, jasně. Tak jo, tenhle klíč už asi nebudeme potřebovat. Co tady... Já jsem se lekl koštěte! Proboha. Páčidlo, OK. Tohle to nevím, na co je, ale bude se to určitě hodit. Haló, sousede? Jo, je to v po... Pryč. Oh, mám všechno, co potřebuju, teď jsem slyšel, jak pípla kamera. To nebylo dobrý, ale máme to. OK, máme páčidlo, kterým, to už je první krok k tomu, aby jsme se mu dostali do sklepa, což je vlastně úkol této hry. Tuhle tu nevím, co to je, ale tím bychom mohli odpáčit. Jasně, utíkej. Přesně tam tě potřebuju, kámo.
Já potřebuji tamhle do té kůlničky vzadu. Potřebuju tam, protože tam byl zámek. To jsme se dozvěděli hnedka na začátku. No tak, super. Superos Maximus. Máme pistoli, máme tohle. Je tu něco ještě? Není tu nic? Tak a teď... Ne, pomoc! Pomoc, pomoc. Je moje docela lehký uniknout, ale je to divný, protože mu zvedli rychlost od minule. A taky přidali jednu věc, co se týče té inteligence, a to, že on už si nezabarikádovává různý vchody, ale jenom montuje nový kamery. Což je nová věc. Tak kámo, kam půjdeš teďka? Já potřebuju se dostat... Hej! Hej! Kámo, seš v pohodě? Neříkejte mi, že jsem tu hru zabugoval. Sousedé. Co když zazvoním? Dobrý, odbugnul jsem ho. Já to... Kámo, ne! Co to je? Co jsem to právě udělal? Hello? Sousedé? Seš v pohodě? Jo! Kámo, ty seš úplně mimo, co to děláš? Můžeš mi to prosím tě vysvětlit? Čau kámo, jak to jde? Nevadí, když se ti jen tak dostanu do sklepa? What the fuck? Víte co lidi, mě hrozně, přijde hrozně nefér hrát, když tady není žádný nebezpečí, takže se asi nechám chytit. A tím pádem by ho to mělo odbugnout. No, chytně, tak výborně. A teď přichází ta část, kterou jsem viděl. A to znamená, že my se musíme dostat pomocí tady toho. Tak, paráda. Tohle už asi nebudu potřebovat. A my se můžeme dostat na střechu. Což je důležitá část této hry. Tak, tady máme docela dobrý přehled o všem, co by se mohlo teoreticky dít. Nás zajímá ale tady ta díra. Tady ta díra, ve které je karta. Ve které je karta. Výborně, máme kartu. Můžu se podívat klíčovou dírkou? Nemůžu, ale slyším divný zvuky. Tady nebudu trávit čas navíc. Naschledanou, odcházím. Já jsem se lekl jak svině! Kámo, ne, jdu nahoru, jdu nahoru. Já hrozně zmatkuju. My máme sice potřebné věci, ale vůbec jsme neprozkoumali, no vůbec ne, to se zase nedá říct, ale moc jsme neprozkoumali ten jeho dům, což mi přijde trošku škoda, takže ten dalekohled mám? Nebo nemám? Nemám. Mám pistoli, která nevím na co je, absolutně. Doufám, že se zase nezabugoval. Já potřebuji jenom ten dalekohled, nic víc, abych tě mohl jí pozorovat. A taky by to chtělo mám nápad na další prank lidi. Koukněte. Vidíte? Rozbitý okno prank. Ups. Sorry, to byl omylem. Vidíš, máš tam rozbitý okno. Měl by se o to postarat a ne mě tady nahánět. Někdo ti rozbil okno. Musíš zaplatit opravu. Čekej. Ha. Paráda. Můžu sem vlíst? Kamo. Jo. Cože? Jak mě viděl skrz dveře? Kámo, jak jsi mě viděl skrz dveře, můžeš mi to říct? Vemu si tady ten dalekohled a jdu rozbít tu kameru, protože mě pěkně štve. Víte co, páčidlo, flinta, keycard. Co z toho teďka potřebujeme? Proč si nechal otevřeno zase? Potřebujeme tohle, aby jsme se zase dostali do sklepa a potřebujeme tohle. Tak a potřebujeme rozbít tu kameru. Ano, výborně. Trefil jsem kameru. Kde je on? Počkat. Pokud nikdo nehlídá sklep, tak já bych se teoreticky mohl dostat dovnitř. OK. Páčidlo? Ne. Schovat do skříně. Vůbec mu nebude připadat divný, že tam leží ta odemykací karta. On pije něco. Abych se přiznal, tak mi buší srdce, protože jsme kousek od toho, aby jsme dohráli tuhle tu hru. Když vylezu? Když vylezu, tak přijde soused, ale když jsem tam celou dobu zalezlej, tak ne. Samozřejmě, to by nešlo takhle, že jo? My ti to nenecháme tak snadno to vítězství, Tome. Můžeš mi říct, proč jsi zase za sebou nezavřel? Běž se napít něčeho, prosím tě, běž se napít. Vlastně mlíko tam pil, že jo, v té ukázce, tak běž se napít mlíka. Nech mě laskavě. Ne, já jsem ti nic neudělal, kámo, běž pít mlíko. Mám ten dalekohled nebo ne? Já jsem tam nechal tu kartu, doufám, že si ji on nevzal. A že ji pořád, že tam pořád leží. Hej, kam jdeš? Kámo, co tam děláš? Co tam děláš? Hej. Tobě nevadí, že prostě najednou jen tak jsem na tvém pozemku, jo?
OK. Mlčím. Ne, teď se zase bude půl hodiny rozcvičovat, prostě. Mám plán, teď nebo nikdy. O, spíš nikdy. Myslíte, že mě viděl? Neviděl mě. Geniální plán. Teď už jenom počkat, aby odešel pryč. Kámo, to jsou hrozný zvuky. Běž pryč. Jsem prostě normální kluk, co přišel k sousedovi mu vykrást sklep. Co je na tom divnýho? Prostě mě nech vykrásti sklep. On je venku teď. Já potřebuji, aby šel jinam. No, seš venku, já to viděl. Tak, výborně. Tak. Fuck. Ne! On se zasekl do pasti. Mám čas utíct. Bože! Zase se mi to nepovedlo. OK, tak mezi tím, než se soused uklidní, tak si uděláme room tour. Tady vidíte prázdný pokoj, vůbec nic tu nemám. Tady je druhý patro, kde není taky vůbec nic. Doufám, že se vám video líbilo. Ale no, dobře, tak nebudem se uchvapovat, mám tady aspoň koupelnu. Kámo, co tam zas vyvádíš? Mám tady koupelnu. A mám tady místnost, ve které taky nic není. Super, mám krásně zařízený byt. Haló? Kámo, rychle. Páčidlo? Karta. Kde je ta karta? Je tady. To znamená, že nás dělí naprosto poslední krok k tomu, aby jsme se mu dostali do sklepa. Lidi, my to dneska zvládneme, já tomu věřím. On spí? Já slyším chrápání. On spí tady? Ne, on spí jinde. On spí tady! Yeah! Kámo, vůbec, sorry, že jsem tě vzbudil, vůbec jsem to nechtěl udělat. Lidi? Vzduch je čistý. Teda, kdybych mohl přeskočit tempo, děkuji. Haló? Dobře, tak se proplížíme. Kam on tu není? Mám kartu! Pípni! Jo! Ne! Jsem tu! Dobrý, on za mnou nemůže? Nebo možná může? Možná může, OK. Kde to jsem? Ježiši, odlož jsem tu kartu. Kámo, to je ten medvídek z jedničky. To je ten medvídek, to je ten secret, o kterém je spousta teorií. Je tady dětská postýlka, OK. Svíčky. Ha, přestala hrát hudba? Mega divná chodba, OK. Zajímá mě, co tady schováváš. To je jediné, co jsem ještě podařilo si nevyspoilovat. Kámo. To je fakt divný, že mě se nepokusil ani pronásledovat. Ale mám tu kartu, počkej, tu bych si možná mohl vzít radši sebou. OK. Konec. OK, vývojaři nás budou napínat dál a dál, protože jelikož tohle je pořád alfa, tak teďka to celkem chápu, že nám nechtějí ještě ukázat ten konec, co tam bude. Plná hra vychází v létě 2017, celkem se na to těším a pokud bude stát méně než těch $30, co stojí teďka, tak si ji určitě koupím a samozřejmě ji natočím. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud je určitě zanechte like, budu hrozně moc rád. Pokud jste nový, nezapomeňte určitě ani na odběr a my se uvidíme zase u nějakého dalšího videa. Zatím. Tschüss!